a ten chodil v velký pejsek a ten chodil za tím malým pejskem. A tady komočička na pokázku. A tady jsou pejsek velký a velký pejsek. A velký pejsek a velký pejsek. Tak a co dále? Velký pejsek. Aha. Tak já stupec o tom. Tak mi to přečti o tom velikém pejsku jenom. Pociku. Byl velký pejsek takový. Byl velký pejsek. A pak spapal toho malého pejska. Cože? Spapal toho malého pejska, ten velký. Aha. Pes. Tak já se Petr. A ty pejskové. Byl pejskové takový velký. Tady jsou. Vidíš, tady jsou ty písanka, jako byly pejskové. A to je o tom pejsku. Tady byl pejsek jeden. A ty očeká pejs, také. A ty co? Petr, o tom jde pejs. Byl pejsek a ten pejskové tam nebyly a tam pejskové tam